Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte číselné řady. Řada A, minus 6, minus 4, minus 2 a tedy jak to bude pokračovat dál. Tak já bych si tohle docela nejraději znázornil na číselné ose. Tak a začnu, začnu tím číslem, kterým tady začíná ta řada -6, potom bude -5, -4, -3, -2, -1, teďka na nule a teď kladná čísla -1, -2, -3, -4. A to mě snad bude stačit, tady mám doplňovat pouze dvě čísla. A teďka si změním pastelku nebo barvu a začínáme minus 6, tak to jsme tady. Další číslo v řadě je minus 4 a další číslo v řadě je minus 2. Aha, 1, 2, 1, 2, takže jedeme 1, 2, takže tady by to měla být 0. No a plus 2, 2. Tak to máme tu první řadu. Jedeme dál minus 10, minus 7, minus 4 a jak dál. Tak já si to tentokrát nenarýsuju, uvidím, jestli to zvládnu. Minus 10 do minus 7, minus 9, minus 8, minus 7, to jsou 3. Uvidíme, jestli to tady bude fungovat dál. Mínus 6, minus 5, minus 4, to jsou zase 3. Takže o 3 jdu směrem k nule. Minus 3, minus 2, minus 1. Aha, tak pozor, tady si znovu trošku pomůžu tou číselnou osou, abych to viděl. Takže já jsem tady na minus jedné, potom je nula, jedna, dva, tři. A já jsem tady zjistil, že tady to poskakuje po třech. Takže minus jedna, jeden, dva, tři. Aha, tak to jsou dvě. Tak, cčko. Nevím, čím začínáme, minus 4, 0, 4. Jo, tak to poskakuje po čtyřech. Takže 0, 4, 8, to jako násobky. A zpátky to bude asi také 0, minus 4, minus 8. Tak, já jsem vyřešil A, B, C, vám nechám další tři, takže si na chviličku přerušte video. No a potom se podíváme na správné řešení. Tak máte, tak jedeme, jak jste udělali, Dčko, 15, 10, 5, tak to je násobilka 5, 0, pozor, nepíše mi to, 0, no a když opět, tak to bude minus 5. Tady je to z odkladného do záporného, to je obráceně, juj, minus, nebo ne, minus 8, 5, 2, tak to je minus 3, minus 2 a teďka, aha, to je po třech, to je tady v obráceně. Já jsem tady a teď jedu o 1, o 2, o 3, takže tady by to měla být minus -1. Teďka použiju tudle tu osu 1 2 3 -4. -100 0 100, tak to dáme po, po stovkách. 200 300 a sám jsem zvědav, jestli jsem počítal správně. Tak, tady mi to zakrývá 0 2. Tady ty mi Malování číselné osy, ano, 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 výborně. Tak tohle bylo dosti náročné cvičení na představení, no ale jestli jste už teďka zvládli tohleto se zápornými čísly, tak to pravé přijde až za nějaký, za nějaký čas a jste dobře na to připravení.